Arabové vytvořili novou sílu, která významně zasáhla do evropských dějin. Dokázali porazit Peršany, Vizigóty a ohrozit Byzantince i Franky. Nová víra islám sjednotila kmeny na arabském poloostrově. Arabové se roku 632 po smrti proroka Mohameda vydali na válečné tažení s cílem šířit islám po celém světě. Během první poloviny 7. století si muslimové podmanili Sýrii, Egypt, Mezopotámii, Palestinu i Persii. Následně ovládli severní Afriku. Expanzi Arabů do Malé Asie se podařilo zastavit byzantskému císařství. Od roku 711 pronikali přes Gibraltar na evropskou půdu. Porazili Vizigóty, obsadili Hispánii a překročili Pyreneje, kde je roku 732 odrazil Karel Martel v bitvě u Poitiers, čímž zastavil arabské výboje do Franské říše. Naopak Sicílie a středoasijské oblasti muslimskému tlaku podlehly. Arabská říše dosáhla svého vrcholu na přelomu 8. a 9. století, poté se začala rozpadat na menší územní celky. Nutno dodat, že k počátečnímu úspěchu významně přispělo vzájemné oslabení byzantského císařství a Perzie. Od prvního setkání se křesťanství a islám stali nepřáteli, kteří spolu soupeřili po celý středověk i dlouhý čas v novověku. Kromě střetu náboženství šlo také o střet kultur, jež se vzájemně ovlivňovaly. Nadvláda muslimů znamenala pro některé oblasti hospodářský i kulturní vzestup. Arabové byli zejména dobrými obchodníky. Jejich města nabízela zboží z Pobaltí, Skandinávie, Afriky, ale i Číny. Evropa se díky nim seznámila s novými plodinami, jako třeba rýží, bavlnou, citroníky a pomerančovníky. Muslimští vzdělanci dosáhli skvělých výsledků v matematice, astronomii, medicíně, zeměpise i ostatních přírodních vědách a předstihli evropské učence. V architektuře patří k nejslavnějším stavbám Velká mešita v Kordobě či Skalní mešita v Jeruzalémě. Za zmínku stojí také ornamentální výzdoba paláců, mešit i řemeslných výrobků, jako třeba koberců s geometrickými i přírodními motivy.